Dobrý den. Dnes se nacházíme malý kousek od soutoku Sázavy a Vltavy, takže kousek od obce Davle, kde mám pro vás přichystaný moc zajímavý rodinný dům, který bych vám chtěla představit. Pojďme na to. Přízemí domu disponuje prostorným obývacím pokojem s kuchyní a jídelním koutem a také přímým vstupem na terasu a dále do zahrady. Útulnost celého prostoru doplňuje klasický krb na dřevo, u kterého se můžete ohřát v chladných zimních měsících. V přízemí domu naleznete také pokoj pro hosty nebo pracovnu, jak chcete, dále technickou místnost, komoru s průchodem do garáže a také koupelnu se sprchovým koutem a toaletou. Podkroví domu disponuje ložnicí s přímým vstupem na terasu, dalším pokojem také s přímým vstupem na terasu. Je zde i šatna, samozřejmě i druhá koupelna se sprchovým koutem, toaletou a bidetem. Tato dřevostavba rodinného domu o dispozici 4+ KK byla zkoloudována v roce 2007 a je obklopena pozemkem o rozloze 824 m2. Okrasná zahrada je členitá, kaskádovitá a najdete na ní terasu s posezením, jezírko a mnoho dalšího. Tento zajímavý rodinný dům leží na okraji obce a nabízí tak bezprostřední kontakt s krásou okolní krajiny. Pokud vás moje nabídka zaujala, neváhejte mě kontaktovat. Srdečně vás zvu na prohlídku tohoto mimořádného domu.